Yeah, to je taková paráda. Mám tady takový druhý sekundární barák, kde si samozřejmě tak trochu odpočívám. Lužanek by měl být za chvíli z kroužku, doufám, doma. Teda jako doufám, primu mám udělat svačinu, Marshmallownek ještě šla na nějakou noční, že jo, jogu. Taky tady pěkně cvičí. A jej tak já mu namáznu chleba, i když bych se na něj radši vyprdnul. Zrovna bych si prostě zapl kumpl a neřešil to. Ježíš Maria, co? Vždyť si ten sprat udělá něco sám. Tačku! A sakra, to jsem si přesně myslel. Co jsi, smrady? Okamžitě si, tatko, pust televizi, máme průšvih. Ježišmarja, takže ty si chceš jenom nutně koukat na telku, hele, není problém. Tatko, na kroužku říkali, začíná zombie apokalypsa. Prosím tě, počkej, co? Novinky z města Brewgamenu, momentálně máme 8 nakažených lidí a vypadá to, že je to nějakou zombie mutací. Být váma, tak se určitě zabarikádujeme doma a rozhodně, a opravdu rozhodně, nechodíme na Brewgamen hřbitov, tam to totiž všechno začalo. Ale prosím tě, kámo, to vypadá úplně jak nějaký joke. Hele, sorry, jako jo, ale apríl už byl a Halloween ten taky není, ne? Tačko, ty to nechápeš, to je velký nebezpečí a musíme se jít zabarikádovat. Hele, prosím tě, už jsi někdy viděl fakt jako real zombie apokalypsu? To už by dávno bylo podát. V klidu, jo? Klidně ti ukážu, že žádná zombie apokalypsa fakt není. Jak mi to jako chceš ukázat, tačko? Nakoupíme rychle zásoby, zabarikádujeme se a budeme v pohodě. To bysme normálně mohli, ale nebudu utrácet za zbytečné věci. Hele, já ti to klidně ukážu, jo? Půjdeme na ten hřbitov, ježišmarja. Jako když nám zakázali jít na hřbitov, tak je jasný, že tam jsou bez tak nějaký prachy zdarma. Hele, dívej, Luigi, na souseda, jak se má dobře. Tačko, to na tě přijde v pohodě. To je úplně přesný důkaz zombie apokalypsy. Tohle, ale ne, když se pusinkujou, dívej. Pomozte mi. Pomoz, tě žere. Ne, vidíš, Luigi, ta paní je do nich tak zamilovaná, že se tak pusinkujou. Ale tačko, ale ty jo normálně žere, nevidíš, jak je zelená. Ale prosím tě, ty ženský už nevědí, co si mají na sebe dát, tak si dala nějaký zelený make-up. Hele, sedneme rychle do auta a já ti ukážu, že tady Brewgamenu fakt nic kámu nehrozí. Pojď se na to podívat. Tačko, saš si jistý. Máš třeba sebou zbraň nebo něco? Právě jsem si zbraň nechal doma. Hele, chci ti ukázat, že jsme úplně v klidu, jo. Dojedeme tady na hřbitov a úplně v klídečku. Nic se fakt neděje, dívej. Tak, pohoda. Počkat, co tady se krdějí vojáci? No, tatko, je to tady ozbrojení vojáci. Pojď se schovat. Smrký zbraně, dívej, to začíná být zajímavý. Dobrý den, pánové, máte tady nějaký ověření? Jestli ne, tak určitě odejděte. Ten hřbitov je nebezpečný. Máme za úkol ochránit. Jo, dejte na nás. Už to pár lidí schytalo, hele, nedělejte to. Tačko, vidíš to? A teďka se zbalím a vypadneme. Hele, ty klidně vlez ty posteroutko do auta. Hele, jo, já mám ověření, to si nebojte. No vážně, tak nám ho ale ukažte. Když si nutně potřebujete jít teda na ten hřbitov, ale to byste musel být nějaký vědec. Ty, jo, jsem. Dívej, Luigi. Já se jdu radši schovat, bojím se. Dívejte se na toho posteroutku. Tak dívejte, tady mám normální klasický ověření, klidně se na to mrkněte. No, tak dobře teda. No, ukažte. Tak vem si to a já si zatím na to mrknu. Jo, dívej, Luigi, když tady ten hřbitov to vůbec není nebezpečné, vypadá úplně v klidu, ježišmarja. Počkej, a proč je to napsaný fixou? Co tohle má znamenat? To je co sfalšovaný, jo. A sakra, daj si bacha. A do prči se už to začalo? Já jsem tačku vyříkal, že tady zombie apokalypsa. A sakra, máme tady pohotovost, jeden zombík to přežil. No sakra, utíkej, Dangle, si kryjeme tě. Dobře, dobře, pane bože, tohle je šílený. Luigi, startuj káru. Ty vlastně dobrý řídí, dobře. Stůj, já už jsem, co to? Přibím. Pomoct, hodně se žere. A sakra, tak tohle je na mě moc. Utečte všichni, vemte noj na ramena. Dobrý, Luigi, zatím se teda láduje tamtou jednu hubkou, i když, a sakra. Tak už ne, sedáme, jedeme. Tačko, rychle. Prosím, vemte mě sebou. Kámo, tohle je Lambo, to má jenom dvě místa, ty hňupé. Takže laskavě ohni. Tačko, ty zapřejel. Ne, tak co mám dělat? Tak jo, hele, dojedeme domů, přečkáme do rána a uvidíme, co budou říkat ve zprávách. Jo, třeba to nebude tak hrozný. Jo, tak jestli už je tady armáda, tak to nějak musí zastavit. No, zatím jim to teda moc nejde. To je pravda. Hele, Luigi, nejhorší je, že nemáme ani nějakou bezpečnou garáž. No, to pak musíme postavit. Dělej, padáme do baráku, zamčeme se a musíme nějak přečkat noc. Víme, že ti tačko dovolí zbraně, protože tohle je fakt těsivý.
Taky si myslím, dobrý zamčeno. A teďka pro gany, dělej dolů. Ah, dobrý, už jsme v tělocvičně. Tatko, k čemu tělocvičná, my potřebujeme, co? Jo, potřebujeme zbraně, tohle je moje tělocvičná. Dobrý, hele, měli bychom si vybrat ganu. Výjimečně ti taky dovoluju, Luigi, nějakou zbraň, jo, ale budeš to držet na frajera, takhle. Takhle to totiž drží pěkně gangstři. Tadle gana je moje nejoblíbenější, ještě na to asi našroubuju světlo. Tak, dobrý, protože to je zombie apokalypsa, světlo se vždycky hodí. No nic, Luigi, já jsem nachystaný, co ty? Promiň, tatko, ale na zombíku je vždycky nejlepší samonabíjecí brokovnice. Taky jsem nachystaný. Tak jo, teďka už jenom přečkáme noc. Nejlepší bude, když to přečkáme tady. A uvidíme, co ráno. Tak jo, tatko, nachystáme se. Dobré ráno, Luigi. Ježíš, já jsem tak zlámaný. To je hrozný, když jsem nespal ve svý oblíbený postýlce. To vypovídej, tatko, spím tady jak pes na rohožce. Jo, hele, já se půjdu podívat zatím na televizi, jo. Dobře, řekni, jak to vypadá. Každopádně bude nejlepší, když budu mít u sebe ganu. Tak, zatím to vypadá v pohodě. Tady taky, OK. Pořád máme zamčeno, zapnu telku a uvidíme, tak jo. Celá situace v oblasti Brewgavenu se extrémně zhoršila a vypadá to, že celý Brewgaven teďka... Ne, počkejte, počkejte, ne. Ne, prosím, nežer mě. Sakra, je to horší a horší. Hele, Luigi, vypadá to, že se tady budeme muset rychle zabednit, protože to nevypadá dobře. Ale tatko, ty to... A sakra, ty jsi nevšiml toho venku? Upřímně nevšiml, co tam... A sakra. Hele, vem si ganu a musíme se okamžitě bránit. Mám brokádu! Sakra, je tady jak moc. Luigi! Tatko, nebo, no ty se postarám. Hele, Luigi, zkus tady bránit to opevnění a já zatím seženu nějaký zásoby, co ty na to? A sakra, zezadu! Tak to ne! Dobrý, sundám sebo! Dobrý, Luigi, zkus si teda vystřílet. Hele, já půjdu zadem, sebru nějak káru a ty to zatím tady bráň, potom se tady opevníme, sakra, další zombík! Na vypadělo to, ty obludo! Hej, proč bych chtěla si kryt dvaře, vypadněte odsud! Tak jo, Luigi, sejdeme se, dělej, kámo, teďka se objevil přímo před dveřma! A sakra, já to budu muset vzít nějakou jinou místností! Tatku, hlavně mě tady nenech, znáš se! Ale neboj, nenechám, ty krásu, jsme tady normálně úplně obklíčený. Dělej, potřebujeme nejprve zásoby a potom si tady musíme zkusit zabednit, ale nevím, jestli to bude fungovat. Tak jo, já nejprve tady tohle. Tak, let's go, tady mám ten skrytej safehouse a teď to chce nějaký prachy. Pro jistotu si prostě vezmu nějaký peníze, protože nevím, jestli ten obchod ještě bude fungovat. Teďka nějaký baťocha padá mocu. Dobrý, tady to vypadá jako safe. Sakra, potřeboval bych se dostat přímo na střechu radnice, tam to bude bezpečný. Ano, prčič, prorazili dovnitř. Krásu, koukám, že Luigi to tam slušně šutí, paráda. Já už mám teda bagla, teď se musím rychle dostat ven. Tak, zkusím třeba semka hodit žebřík. Takhle, ježišmarja. Semka, dobrý, mám to, paráda. Jakýho? A teď už jenom teda tajně se dostat. Sakra, ten Brewgaven je úplně celý zdecimovaný. Ne, pomozte mi, prosím, pomozte mi někdo. Nevidím tady ani na krok, něco se děje. Něco hodně špatného, všude tady chodí nějaký hnusný obludy. Ale, a sakra, ten typek není moc teda jako v bezpečí, když se na to koukám. Já nevím, jestli to co tu vůbec trefím, to je moc velká dálka. Ach jo, sorry kámo, ale asi každý sám za sebe. Pane, prosím, pomozte mi. Ale ne, prosím, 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 ne. Je to nějak moc zombíku, prosím. Pomozte mi, já to bolí. Počkej, tady to je možná moje chvíle. Teďka jsou zombíci samozřejmě zaměstnaný tady tím týpkem. Počkej, takhle, teďka na to římcu. Dobrý, tak jo, vypadá to safe. OK, přejdem tu na druhou stranu. Pomoc. Dobrý, pořád to zombíci žerou. Tenhle roh vypadá teda safe, paráda. Ale obchod je tamhle, ach jo. Zkusím to prostě přejít, aniž by se něco stalo, jo. Tak, dobrý. OK, já už jsem jdu obchodu a zombíci si mě ani nevšimli. A sakra. Ne, počkejte, sakra. Vypadněte odsud, sakra. No tak, kámo, šutí to. Jo, dobrý. No, jsem trefil, paráda. A sakra, jde druhej. Přepím. Musím se odsud rychle nějak dostat. Ježišmarja, co je s tím obchodem, kámo? Ale
ne, proč ty se, kámo, zastavuješ, co se děje? Hoši, to je ten typek, on už se z něj stal zombík a sakra. Ne, hoši, hlavně klídek, jo, klídeček. Já vím, že máte asi rádi obchod, ale hlavně v klidu. Doufám, že se ukliděj. Dobrý, tamhle ten typek odchází. Dobrý, zabalili to. Asi zaměste lidi, co jinýho koukám. Dobrý, z jakýho? Všechno bych to měl rvát teda do tašky. Bramburky, určitě beru bramburky, ty jsou výborný. Zmrzky, tohle určitě není jakoby věc, kterou potřebujeme, ale čokolád naberu fakt jako hromadu. Teďka nějaký Coca-Coli, naberu fakt jako extrémní zásoby, protože nevím, na jak dlouho tato apokalypsa bude. Možná navždy. Energiťáky pro jistotu, kdybychom potřebovali jít někam na túru a teď bych se měl sakra vrátit zpátky. Měl bych teda sehnat nějakou káru. No jako upřímně by se mi hodila tamhle ta kára. Jenom mě teda děsí, co se tam stalo. Jako vozidlo vypadá drsně, ale 4 nakažené osoby. Obávám se toho nejhoršího, ale tak nic jiného mi nezbyde. Dělej. Sakra, to snad ne. Co tady sakra děláte? Já myslel, že už dávno odešli, sakra. No paráda. Vypadněte odsud, sakra. Dobrý, aspoň tenhle trefenej se dám do káry. Dobrý, žrádlo máme a teď se teda musíme jenom zabednit. Tak, dobrý. Sakra, tady je taky nějaký zombík. Moment, pane. Tak, neber to nějak osobně, kámo. Tak. Dobrý. Tak jako nenechám ho přece tady, zombíka. Konečně jsme v mojí čtvrti, paráda. Soused už to schytal a někdo nám dokonce sebral Lambo. Hej Luigi, jak jsi na tom? Jak bych na tom asi byl, taťko? Vypadněte! Kryju tady ten barák! Paráda. Tak jo, nejprve budeme muset uklidit tady tyhle celý vergly. A teďka se zabarikádujeme. Luigi, jídlo dám do ledničky. Teda do té doby, než nám vyhodí elektřinu. Macha, taťko! Ajo, já přímo za tebou! Dali macha! Teda ty se do toho pěkně opřel, díky, sundanej. Tak jo, Luigi, já to tady zatím zabarikáduju, ty to naláduj do ledničky. A sakra další. Dobrý, sundanej. Dobře, taťko, jsem nachystanej. Tak jo, teda, v mezifázi to tady rychle zabarikáduju. Luigi, hlavně neužírej. Ne, taťko, to bych si nedovolil. Já doufám, že to neviděl. Dobrý, dveře máme kompletně zabarikádovaný. Tady bude naše stříla. Odsud pěkně budem krýt náš barák. Jakmile se objeví nějaký sakra zombík. Tak, takhle ho pěkně sundám. Luigi, to je paráda, tohle bude pěkně sedět. Výborná práce, taťko. Ještě to zabarikádujeme tady, kdyby se chtěli dostat okna. Počkat, tady je dokonce sráz, to je v pohodě. Ale nechtěl bych, aby se na mě koukali, když budu sedět na záchodě. Ty zombíci jsou totiž úplně neskuteční. Druhý patro si už nemusíme tolik zabarikádovávat, ale dole si uděláme muniční sklad. Od teďka budeme bydlet tady dole, protože to tady je určitě nejbezpečnější. Takže s Luigim teďka budeme tady takhle stanovat. Každý tady budeme mít svůj luxusní stán. Oheň. Dobrý, šupnul jsem tady grill a teď už jako jediný semka. Naházíme munici a máme to. Nic víc nám prostě nezbylo. Jaké je to? Mám tady nachystaný gany, samozřejmě i munici. Bydlení je tady takhle krásně nachystaný. Já si myslím, že úplná pohoda. Tak jo. Luigi, jsme úplně připravení na cokoliv. Taťko, myslím, že skoro na cokoliv. Až na tohle. Obyvatelé města Brewgavenu, bohužel se s vámi musíme rozloučit. Dnešním dnem bude Brewgaven srovnán se zemí. Odpálíme tu raketou. Za 2 hodiny už Brewgaven existovat nebude. Tím se samozřejmě zbavíme zombie apokalypsy. Je nám to všem moc líto. Cože? Takže kámo, oni se na nás normálně chtějí vykašlat. Vezmou bomby a vypálej to tady do základu. No tak to ani náhodou. Tátko, normálně bych brčel, ale tohle ne. Dneska mám rozčílený den. Vtrhneme tam a hezky si to s nima vyřídíme. Jo, to teda jo. Tak to přece nechat nemůžeme. Nazdar zombíku, sorry kámo, nemám na tebe moc času. Tak, hotovo. Luigi, nasedáme a musíme najít tu vojenskou základnu, máme jenom 2 hodiny, dělej. Klidu pijo, taťko, ale myslím, že z toho zombíka nedorazil. Dívej, jsem to věděl. Dobrý. Ježíš Maria, já jsem úplně štěstí bez sebe, že Luigi umí střílet. Tak jo, taťko, teď se to postaráme. Jo, to teda jo, kámo. Dělej, nemáme moc času, takže rychle. Tak jo, vojáku, až řeknu, tak odpálíš ty rakety a srovnáš Brewgaven se zemí, je ti to jasný? Rozkaz, kapitále, jsem tu pro tyto účely. Klidně to teda odpálím, tuhle monstrózní raketu. Tak jo, na můj povel. Počkat, co to sakra je? Už jsme tady, šmejdi. OK, kámo. Omen. Sakra. Já ti myslím, že si ho přišpendoval hezky úplně k plotu.
To bolí. Tak jo. Počkej, ukončím tvoje trápení, hezky vojáčko. Dobrý. Tak jo, kamaráde, doufám, že ti jasný, co teďka uděláš. Když tu bombu neodpálíš, tak prostě jednoduše... Co to sakra? Luigi, výborná práce, ty jsi odkrádloval. No tak pohoda, hlavně je, že jsme tyhle bomby neodpálili. Počkej, já jsem nic nezmáčkl. Kramu, já jsem nic nezmáčkl. A sakra, tak tohle v háji. Oni to stejně odpálili. Ach, to snad ani možný. Každopádně dejte like na video a napište do komentářů, jakou další chcete akčárnu. A koupejte si můj merch na Real Geeku. Máme tam s Luigim společný merch.